odčítání dvojciferných čísel k celým desítkám, strana 36, před třetím cvičením je ještě tento žlutý rámeček, který nám připomíná, že očítání dvojciferných čísel můžeme provádět i písemně, takže se podíváme na video, kde si to podrobně vysvětlíme tak, že příklad 95 minus 45 je zapsán písemně pod sebe, jednotky pěkně ve sloupečku, desítky také pěkně ve sloupečku. Začínáme čím pak od jednotek ze spoda nahoru a říkáme 5 a kolik je 5. 5 a kolik je 5 a 0. 0 pěkně do sloupečku jednotek. Pokračujeme desítkami, 4 a kolik je 9? 4 a kolik je 9 a 5? A desítku zapíšeme pěkně do sloupečku desítek. 95 minus 45 rovná se 50 a jdeme si to vyzkoušet do třetího cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Takže zkoušky správnosti na to bychom také neměli zapomenout. Takže 41 je zde minus, to je vždycky u odčítání, u písemného zapsáno zde, minus 21, jakže máme počítat? Ano, od jednotek a ze spoda nahoru. Jedna a kolik je jedna a nula. Jednotky máme za sebou, nyní desítky. Dvě a kolik je čtyři a dvě. Takže 41 minus 21 rovná se 20. Teď tu zkoušku správnosti. My jsme ji dělali v této podobě. 41 minus, a teď jsem se tady trošku spletl, takže si to tady opíši. Tak, minus 21 rovná se 20. Zkouška správnosti odzadu ale sčítání 20 plus 21, my to provedeme ten výpočet písemně, pozor, při sčítání znaménko nepíšeme, ale počítáme stejně od spoda nahoru, ale sčítáme. 1 plus 0 rovná se 1, 2 plus 2 rovná se 4, to už jsou desítky, 41. A víme, že když se nám toto číslo a toto shoduje, toto a toto, tak jsme počítali dobře. Tak, jdeme na další příklad. 85 minus 65. Ze spoda nahoru od jednotek 5 a kolik je 5 a 0. 6 a kolik je 8 a 2. 85 minus 65 rovná se 20. Zkouška správnosti. 20 plus 65 Potrhneme 5 plus 0 rovná se 5, 6 plus 2 rovná se 8, 85, 85. Potvrdíme kontrolou, že jsme počítali dobře. Takže umíme písemně odčítat k celým desítkám dvojciferná čísla a ještě víme, jak se dělá zkouška správností.